Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera ve FIFA 23 a vítám vás na samotném konci sezóny, zbývá nám posledních pár zápasů. Bohužel jsme byli vyřazeni v dramatickém čtvrtfinále PSG. Vypadli jsme, i když jsme podali velice dobré výkony v obou zápasech, bylo to těsné, moc nechybělo, remíza v tom odvetném utkání, gól nám scházel. Ale nakonec to tady nevyšlo a PSG s těmi top hvězdami postupují dále. Uvidíme, jak jim to půjde. My se teď musíme tady soustředit na ligu. Zbývá nám posledních, myslím, 5 zápasů do konce Bundesligy a 2 z těch zápasů jsou proti Lipsku a Bayernu, který je před námi v tabulce a bojujeme tam v té top 4. Ještě i o mistrovský titul a tak dále, takže bude to boj, dáme do toho všechno a já vás tady všechny zdravím, vítám, předem díky za pozornost, díky každému, kdo videu dá like, budu moc vděčný a také pište dále do komentů vaše tipy a názory, komentáře, dotazy a tak dále. Díky vám všem a pojďme na to. Tady vidíte, jak to vypadá po 29 zápasech. Bayern dvoubodový náskok před Dortmundem, další 2 body ztrácí Lipsko a my jsme o bod za nimi a potom Frankfurt na 5. příčce. Už ztrácí bodu 7, což ještě se stále na nás můžou dotáhnout, ale to bychom museli vepředu ztrácet všichni teďka body do konce sezóny, takže už to spíše vypadá opravdu na bitvu mezi naší čtveřicí a uvidíme, jak to dopadne a příští zápas už je právě proti Lipsku. No tady vidíte zbytek tabulky, dole to tam vypadá zajímavě, také Hertha Berlin, Bochum, Union Berlin, Kolín, Augsburg. Tam to bude ještě tuhá bitva o udržení se. Nakonec tady ještě jedna změna, jak jsme se bavili o Danielu Kuhnovi. A já jsem říkal, že má některé atributy, které by seděly na stopera, ale zase je strašně mrňavý a má hodně špatné hlavičkování. Tak co takhle ho zkusit jako středního defenzivního záložníka? Takže ho budu přetrénovávat a přetrénoval se nám tady Erwin Schneider. Můžeme to potvrdit, ten jeho přesun na pozici křídelníka, ale uvidíme, má před sebou ještě dost práce teda. Máte za sebou dobrou sezonu, vítězství v posledním zápase vás posune do Evropské ligy, jak moc jste si jistí, že to dopadne? Jakože asi už budeme mít jistotu, že nemůžeme být hůře v tabulce, tak abychom, že budeme mít prostě jistou Evropskou ligu alespoň, ale my samozřejmě míříme výše. A každopádně tenhle klub si určitě zahraje evropský fotbal, o tom nepochybuji. Takže zatím dobrá práce, ale ještě je třeba makat dále. Na papíře to vypadá, že to bude vyrovnaný zápas. Musíme se soustředit na svou práci, na co nejlepší výkon, žádný tlak. Čeká nás souboj titánů, kdo vystoupí na vrchol, vyhrajeme. Musíme si věřit, zvlášť potom, co jsme převedli proti PSG. Tak se vztyčenými hlavami musíme jít na ten trávník. Red Bull Arena a zde jsou pesky obou týmů. Werner, Soboslaj, Žilinský, Canales, Schlager, Haidara, Diallo, Simakan, Guardiol, Weigand a Guláči v bráně. U nás Vega, Šik, Diaby, Hložek, Palacios, Andrej, Raum, Tachtapsova, Frimpong, Hradecký. Jdeme na to. Jsme hromadu zápasů hráli. Doma. Nyní tedy na hřišti soupeře. Tohle bude mega těžký soupeř a mega těžký zápas. 30. kolo. Lipsko tady momentálně na druhé příčce. Na třetí? Bayern, Dortmund, Lipsko, Leverkusen, myslím. Die Roten Bullen. A jejich trošičku přeplácané dresy. Nevypadají zle, akorát se mi zdá, že trošku to jejich logo potom uprostřed trošku zaniká. Timo Werner. A celá řada dalších borců. U míče budeme ale jako prvními. Patrik Šik a Adam Hložek. Já věřím, že pokud zopakujeme výkony, které jsme předváděli proti PSG, že na ně máme. Raum. I oni budou chtít presovat v poklidu na Andriše.
Tento posouvá kupředu na Frimponga. Tohle je prudký pas na Diabyho, který si to dobře sekl. To je škoda takhle začít zápas gólem, byla by to paráda. Dobrá práce Diabyho a dobré zpracování Hloška, který se tam dokázal v těsném prostoru dobře zorientovat a prosadit. A může znovu! Adam Hložek v prvních 5 minutách, dvě velké šance. Guláči teďka předvedl dobrý zákrok. A můžeme si to zopáknout z druhé strany. Andrišův míč, teď tam ale bude dříve soupeř a pozor, tady ještě musí dávat Adam a povedlo se mu to. Bohužel klička na špatnou stranu. Ale byl tam i nějaký faul. Zajímavá situace. Jako můžu to zkusit. Ale moc tomu nevěřím. To je málo. To je málo. A ještě nepřesně. Skoro z toho byl centr málem. Palacio se tam k tomu málem dostal, jak to letělo pomalu. Tady ale Guláči mu můžeme poděkovat. Hodně takový neohrabaný pohyb Patrika při tom zpracování. Trval strašně dlouho. Palacios. Ty vole, co dělá Vega? Hodinu čekal. Malem to byl out. Palacios. Šik. A zase při tom převzetí míče prostě hodinu, než to zpracuje a všichni ho samozřejmě za tu dobu oberou o míč. Tady Raum. Tohle bylo na hranici offsideu, za hranici offsideu, ale bylo to těsné, zkusit se to muselo. Tady to uvidíme ještě jednou. Jako vypadá to samozřejmě jako jasný offside, ale to je zlomek vteřiny. No, zatím se Lipsko nedokáže vůbec nějak dostat dopředu. My držíme míč. Další velká šance, no tak vypadá to, že kluci se nenechali nějak složit tím vyřazením v lize mistrů a chtějí v lize o to více uspět. Tapsoba a jeho střela z dálky, no tak to je zatím rozdíl než ten zápas proti PSG. Ale 20 minut za námi, ještě nic není rozhodnuto, i přesto, že jsme měli zatím převahu. A znovu můžeme vyrazit do akce. Patrikovi se dneska vůbec nedaří. Oh, to je pěkný míč, ale tam bude tah. Tam bude tah, naprosto v pohodě. Míč na Diabyho. Na mě se vřeli ve dvou. Už potom bylo pozdě. Pozor teď na to přečíslení. Ty vole. No a rázem to mohlo být i přes náš 20-minutový tlak 1-0 pro Lipsko. Ruka. Co? Dobře. Nám dával rozhodčí z nějakého důvodu výhodu, když jsem tam viděl ruku našeho hráče, ale tak nevadí. Tak série takových zajímavých situací. Ty vole, já to tam zkusím zabít do té branky. Překvapit golmana i všechny. Ty vole, zase to je málo asi. Ale nebylo to nejhorší. Prudkost byla asi akorát. Akorát to šlo moc doprava.
Pozor, tam byla teďka ulička na dlouhou přihrávku, naštěstí to tam nestihl přihrát. Přesto ten míč končí nepříjemnou střelou. No, začíná se to vyrovnávat, začínáme více ztrácet balony, oni začínají hrát lépe. Nedá se teď přihrát nikam. Zielinski pokračuje stále dále, nešlo ho nijak zastavit ještě. Naprosto šílená situace, která končí golem. Tomu asi není co dodat. Nejprve odraz od Tapsoby, od něj se to odrazilo k týpkovi, mu se to odrazilo od nohy na jeho spoluhráče a ten pálil z vole do prázdné branky. Hajdara jeho druhý gol v sezóně. No a veškerý náš tlak, který jsme nedokázali proměnit v branku a rázem je to jednak 1-0, jednak jsme je totálně probudili, protože nás teď melou. A to je, není to druhý gol, to je neskutečná změna. Teď už to bude velice těžké. Proti ním nějak uspět. Potřebujeme přežít ten poločas, nedostat druhý gol. Což bude těžké. Dobře, Ložek. Raum. Zabíhá si tam Šík, dostává ale mizernou přihrávku. Prošlo to tam, Vega umí střílet, tyčka! Tam by to golman neměl. Ochlubní, že kdyby to šlo, tak je to neskutečný gol. Ale není. Bude se pískat poločas, je tam hráč na zemi. Soupeř pokračuje. Když oni pokračovali, tak my míč zahazovat nebudeme, to zapomeňte. A je tu konec poločasu, tak uvidíme, jestli to bude něco vážného. Zatím tedy, bohužel, velice, velice důležitý zápas, ale prohráváme v něm. Druhý poločas zahájen a slyším tam nějaké střídání, je to skutečně zraněný Zielinski, který asi musel opustit trávník. Teď tady Szoboszlai proniká celým naším týmem, ale Frimponga nepřekonal. Diaby se tam zkusí protáhnout a povedlo se mu to. Míč na Šika, já mám prst úplně světý z analogu, teď už nemůžu vůbec zíbat s Šikem, musím prostě sám. Ale ani tentokrát to golem neskončí. Jsem měl prst úplně světý z analogu, takže už jsem prostě neměl jak ho přesunout. Musel jsem už to prostě držet tím směrem a dokončit nějak tu akci. Ale hnedka z kraje poločasu šance zase, takže makejme. Ty vole, co to tady bylo? Zas od Palacio se za srajdu. Dobře, tak aspoň. Ale pozor. Ložek. Ty vole. Já jsem vůbec nevěděl, že to zblokovali. Já už jsem se díval dopředu, protože tam nám zabíhal hráč. Vega. Diaby. Do protipohybu a neprůstřelný Gulači. Opět chytá. Ty vole. Ale hned to mělo jít z první ta přihrávka, co tam Ložek dělal hodinu. Mačkal jsem to. Ty ve všichni jsou dneska nějak zbrždění. Máme ještě míč po faulu. Co tam betonujou. Znovu Vega. Ten má opravdu dobrou střelu, ale golman je prostě neprůstřelný.
Perfektně to tady udělali po křídle. Werner bude držet míč. A zase dorážka do prázdné. Tak bohužel. Nevím, proč je tam obrana zase nechala. Pojďme střídat. Tak opět tam dáme dva ofenzivní záložníky. Palacios tam bude jediný, kdo to tam bude stopovat vzadu. Čerstvá celá ofenzivní linie a jdeme na to. Jestli prohráme 3-0 nebo 4-0, to už je úplně jedno. Takže už musíme jít dopředu. Tady neskutečný zákrok Cañalese. Ale aspoň je to tady out. Zase neskutečně pomalé reakce našich borců. Nevím, proč mu trvalo hodinu. Takový jednoduchý míč. Tyčka, to byla brutální bomba. Frimpong tady ještě udrží ten míč a musíme dopředu. Běžte dopředu, ty vole. To je prostě hruza. A offside. Teďka celá obraná řada jejich nás vystavila do offsideové pasti. Ještě střídají, Klosterman jde do akce. Šoja, Serdemir, Belarabi. Co bym ten míč dostat nějak na střed, ale tady je 60 hráčů soupeře. Krásné Belarabiho přenesení, tady na Kajima. Ještě Serdemir. Úplně volný Belarabi. Ty vole, to mělo být prudší. Na Kajima. Neprojde to ke Gulačimu, i kdyby to prošlo, tak to stejně chytí. Zase na Kajima. Skosen. Odráží se to smolně, ty vole, od našich hráčů pryč. Dobře, ještě ta psoba. Azmu na Belarabiho. Ty vole. Ne, nejde to. Nejde to. Ať uděláme, co uděláme, tam to prostě nejde. Kolem té jejich šestnáctky to je úplně konec. Dobře, Raum, ale už není čas na nic. Jejich obrana vždycky pozorná a tam se prostě nedá nijak dostat. Další střídání. Frimpong, Serdemir, Palacios, Azmoun. A opět neskutečná obrana, vždy připravená, vždy na perfektních pozicích. Teď už si to jenom v pohodě pohlídají. Tadič, Nkunku. Teď jich tam je hodně vepředu. Mohli by chybět vzadu, když bychom se dostali k míči, ale bohužel jsme se k míči nedostali. A tohle už jsou závěrečné vteřinky utkání. No ale zabíjel. Já už... Já to asi rozkopu. Jak zas ten hráč přihrál až po 2 hodinách po tom, co jsem to zmáčkl. Nevím, co to bylo zas za stupiditu. Je tu konec. To bylo jako jeden zápas složený ze 2 různých zápasů. Prvních 20-25 minut jsme drtili, jak by to byl tým z druhé ligy. Bohužel jsme nedali gól, měli jsme smůlu i. A pak nás najednou rozsekali totálně. Bohužel, bohužel. Klíčový vzájemný duel končí porážkou. Čtvrté místo, ale bohužel všechny týmy před námi nám utíkají a to tak, že už bohužel zásadně 8 bodů ztráta na první Bayern, 4 zápasy před koncem. No a je tady další ligové střetnutí, tentokrát proti Wolfsburgu, jsme u míče v Bayareně. A je to 6. minuta, kde se tam dostává na kraji Palacios k míči. Je to ale 4-4, přesto by z toho ale mohla být nějaká šance. Vega se tam dostává do šance, ale...
Bohužel přišla ztráta, 14. minuta, pokračujem. Tam může zabíhat Diaby. Perfektní obrana, která nás do akce nepustí. 16. minuta a naopak na druhé straně šance soupeře, kteří mohou zahrozit a Raumovi se to podařilo ubránit. Další šance pro Wolfsburg. Máme za sebou půl hodinku. To 2-4, měli bychom to zvládnout. Ale zatím se to nedaří. Perfektně se tam doplňují. Teď už se jim to trošku zbrzdilo. Přesto ale šance trvá. A vypadá nebezpečně. Vůbec se nemůžeme dostat míči. Až teď se to povedlo Tahovi. 6 minut později. Útok našeho týmu. Tam je v offsideu náš hráč, tam nelze přihrát. Vega. Šík. Nadia by ho nepřihrál. Tady už je druhý poločas, 57. minuta a šance na únik po křídle. My tam nikoho nemáme z druhé vlny, kdo by tam pomohl. Vega to bude muset zkusit asi sám. A bohužel si nedokázal míč dát na pravačku. A tady je v závěru zápasu penalta. A je to všechno na Patriku Šikovi, jestli máme mít ještě nějaké naděje na nějaké dobré umístění v lize. A míč posílá do brány. Yes! Tak i když je to z penalty, gol je gol. A takové zápasy někdy nastanou. A musíme to teďka ještě uhlídat. Doufejme, že to zvládneme. Je to tu, utkání končí. Penalta nám zařídila důležité 3 body proti Wolfsburgu. Situace v tabulce se ale nevyvíjí moc dobře, protože naši soupeři pokračují ve výhrách. A bych tam doufal, aby tam byl nějaký vzájemný souboj, aby se tam vzájemně obrali o body. Nás čeká Bochum, kteří jsou na posledním místě. Tak, tady máme nějaký další tréninkový režim, ještě nedokončený, ale zatím se nedaří. A asi ani nebude. Ty vole, tak to prostě nejde trefit. Jo, když je to na střelu po zemi, tak se tam trefím, ale z téhle blízkosti to zvednout nahoru se vůbec nedaří. To prostě nejde to tam poslat do toho růžku. Jeden tam prošel, stečí, po zemi taky. Tak to bude aspoň Bčko, aspoň něco. No a máme tu nějaké ty vaše tipy. Teď tady máme Davida Datro Fofanu z Molde FK. Moldiasové, správný tip. 68 overall, 3 miliony hodnota, 20 let, rotový útočník, rychlý, mršný, skvělý výskok a skvělá síla. No, dobrá stabilita, slušná kontrola míče, zakončování bídné, ale je mladý a fyzické předpoklady má zajímavé. Vypadá to, že Bochum má pěkné dresy. Jsou na poslední pozici a my budeme doufat, že tam zůstanou i po zápase s námi. A je to těsná výhra. Hradecký navíc zraněn, tak to je masakr. Bellarabi dochytal zápas za našeho zraněného golmana. Tak to je totální průser. Doufejme, že to nebude nic vážného. Diaby tedy autorem branky. Tak kromě toho, že tu máme další zprávy scoutů, tak je tu info o... Hradecký má natrženou kolenní šlachu a bude mimo 3 měsíce. Tak to je totální průser. Ještě tady máme změnu postu Mera, takže mu ji pojďme potvrdit. Střední ofenzivní záložník. A mezi tím tady ještě co našli skauti. Valentino Haas. Odmítneme. Stejně tak Michaela. Stejně tak Brunera. Antonio Colombo. Theo Meyer nevypadá zle, tak ho zkusíme vzít. A co Wagner v Německu? Christoph Fischer, Matty Miller, Marlon Schroeder, Leo Krieger a Lukas Busch. Katastrofa, všichni. Tady je Thomas Meyer a je to pravý obránce. Má 172 cm, takže stopera z něj neuděláme, i kdyby měl bůh ví jaké atributy.
je pomalý, takže na krajního obránce to taky není. To je prostě zase typický příklad toho, že hráč, který se nehodí vůbec na nic. Jako, to opravdu nevím, co z něj udělat. Asi jedině možná nějakého záložníka, ale tam je to taky katastrofa, takže že bychom mu zvýšili rychlost a zůstal na tom kraji obrany. Má slušné centrování, vytrvalost a tak dále. No, uvidíme, promyslím to. Zatím mu tam dejme ofenzivního krajního obránce, ať maká na té rychlosti. No a pokračujeme ve vašich tipech. Georgi Mamardašvili, 2metrový golman z Valencie, 75 overall, 21 milionů. A tady jeho golmanské vlastnosti, dobré reflexy, 82. Dále teprve 17-letý mladík Désiré Doué ze Stade Rennais, 17 let, ofenzivní záložník, 68 overall, 3 miliony hodnota, relativně rychlý, trošku mršný, pěkná kontrola míče a dribbling na 17-letého borce. Tady Marco Correa, Chelsea, španělský borec, nedávno koupen z Brightonu a to je opravdu top levý obránce. A u levých obránců zůstáváme, protože tady je Alejandro Balde, tak též Španěl, 73 overall, 6,5 milionu, 19-letý mladík, rychlý, mrštný, dobrá práce s míčem i přihrávky. No a tady Tom Kraus, střední záložník, 21 let, Schalke, 5 milionů, 72 overall, vytrvalost, reakce, napadání, krátké přihrávky, ale i obranné zákroky, to mám rád, ty střední záložníky, takové trošku všestrannější. No a je tady předposlední ligové utkání, poslední zápas, se postavíme proti Bayernu Mnichov. Nejprve nás ale čeká Freiburg, a to doma před našimi diváky, a končí to výhrou 2-1. Šik v závěru rozhodl poté, co nastoupil do hry, okamžitě ve stejné minutě skóroval a začal to Šoja v 10. minutě, 2-1. 33 zápasů je za námi, dámy a pánové, máme tady úplné finále a budeme rozhodovat o titulu, nicméně nikoliv pro nás, bohužel na titul v této sezóně to není, ale bojujeme alespoň vzdáleně s Lipskem o třetí pozici. Já se bojím, že čtvrté místo nebude ani Liga mistrů, bohužel nevím, jak to v Německu je, plete se mi to všechny ty ligy, kolik pozic mají pro které evropské soutěže, ale pochybuju, že 4 fleky by byly pro Ligu mistrů, ale získat třetí místo bude zatraceně těžké, protože jedna Lipsko hraje proti Hoffenheimu doma, takže asi se dá předpokládat jasná výhra a navíc my hrajeme proti Bayernu, který hraje s Dortmundem o mistrovský titul. Takže dáme do toho všechno samozřejmě, ale bude to zatraceně náročné. Čeká nás souboj titánů Bayern versus Leverkusen, Bayern versus Bayern. Kdo vystoupá na vrchol? Já věřím, že my. Ne na vrchol jako ligový, ale vrchol v rámci toho zápasu. V posledním zápase se Bayernu dařilo bránit vaše útoky, dokážete dnes vyhrát? A já věřím a doufám, že ano. Zajímavé takhle nepřímo mít možnost ovlivnit titul, protože samozřejmě pokud je porazíme, tak s největší pravděpodobností to padne do klína Dortmundu. Ale na to nesmíme hledět. Tady se staví nejlepší střelec Bundesligy zatím. Ramos na hrotu, pod ním Miller, Mané, Gnabry na křídlech, Goretzka, Gravenberg střed, Davies, Kimpembe, Savic, Kimmich, Neuer v bráně. U nás tedy Lomp za zraněného Hradeckého a jinak Vegašik, Diaby, Hložek, Palacios, Andriš, Raumtach, Tapsoba, Frimpong a jde se do boje. Bohužel se tady ale nebude hrát v Allianz Aréně, na kterou EA nemá práva. Tam má, myslím, exkluzivní licenci Konami a jejich PES nebo eFootball, chcete-li. Jdeme na to. Musíme držet palce na dálku Hoffenheimu, kteří musí zahrát co nejlépe. No ale nejprve to musíme zvládnout my tady v rámci posledního kola.
Tak to zranění Hradeckého přichází ve špatnou chvíli, pro Lomba to bude nepříjemná situace, ale samozřejmě může se vytáhnout. Zkouška ohněm. Doufejme, že Ramosovi to tam dnes nebude padat, protože těch gólů nastřílel obrovskou hromadu v téhle sezóně. Miller nám nějak omládnul. Tady ještě jednou pohled. Sadio Mane, dlouholetý skvělý ofenzivní borec ve službách Liverpoolu, nyní tedy v německé Bundeslize, a utkání zahájeno. Ryan Gravenberch předává Thomasi Millerovi, tady Presnel Kimpembe a jeho výpad. A míč na křídle přebírá Gnabry. Kimmich. Miller. Dobrá spolupráce s Ramosem, ještě předávka na Gnabryho. Tam byl Vega, připravený to tam blokovat. Pojďme proti němu vystoupit, nepodařilo se ho ale zastavit. Ještě dobrá souhra a Andriš. Ještě Ložek si tady dělá piruetky, aby se dostal do volného prostoru. Znovu Andriš. Diaby. A to mělo jít na opačnou stranu. A tady zajímavý míč od Fonziho, tuším, který to tam poslal. A je to tím pádem rohový kop pro nás. Ještě tady souboj Ložka, pozor musí dávat Tapsoba. A tady bylo jenom Rudov ve vápně, nikdo z našich hráčů, všichni utekli z šestnáctky. Ložek na Frimponga, ten to tam protáhl na Andriše. Tam bude Vega a těsně minul. Připadá, že vždycky ze začátku zápasu proti komukoliv hrajeme, míváme třeba dobrý úvod, míváme tlak, dostáváme se do šancí, nic z toho nevytěžíme a pak se to posere a prohrajeme. Tak snad to nebude dnešní případ. Kimpembe. Fonzi. Goretzka tady projde. A Davies už si tam zabíhá. Frimpong se tam nějak divně motal. Dobře teď ale zapracuje, ale... K míči se nedostanem. Dobře. Goretzka bude střílet. Čeká na možnost přihrávce. Nedaří se nám osvobodit, až teď možná. Zasluhou Palacios a Šik to zkusí rychle poslat dopředu. Vega v souboji. Dobře to Vega udělal, protože ten obránce už by ho smetl. Poslal to tam Ložkovi do běhu, ale ten hlavou mí branku. Neuera. 0-0. Po 20 minutách. Já mám takový pocit, že jsou i v Bundeslize 4 místa pro Ligu mistrů. Takže bychom měli mít tu Ligu mistrů i v případě, že nás Bayern porazí, ale chtěl bych v každém případě zvítězit a zakončit tu ligu pozitivně. Oh, Frimpong, dobře. Ale tam ne, já jsem myslel, že tam bude Frimpong. Blbý centr. Na druhé straně tady utíká Davies. Frimpong s ním bude mít co dělat. A ani faulem se nedal zastavit, ale Tapsoba dobře. Andriš, Šik. Který měl trošku slabší ten závěr sezóny. Pište někdo dopředu. Frimpong to stihl, ale zase to bude do míst, kde nemáme nikoho ve vápně prostě. Jedna věc, kterou bych byl rád, kdybyste mi dali vědět do komentů. Od nějakého peče. Nevím už, který to byl. Mi přestalo fungovat tlačítko, kterým se vždycky posílal váš spoluhráč do naběhu. Bylo to R1, když jste zmačkli R1, tak ten hráč, co byl nějak poblíž vás,
se vydal jakoby směrem k brance. Jakože ten hráč si na něj křikne, ať mu zabíhá. A od určité doby mi to přestalo fungovat. A myslel jsem si, že to je jenom v Ultimate Teamu, protože tam jsem si toho všiml poprvé. Ale teď si všímám, že mi to dělá i v kariéře. Že prostě to tlačítko nedělá vůbec nic. Spíš možná opak, protože párkrát se mi zdálo, že když jsem to zmačkal, takže ten spoluhráč se ještě úplně zastavil, místo aby nabíhal. Takže nevím, co to je, proč to je a jestli o tom někdo něco víte. Ale teď tady pozor, hromada hráčů hrudem, parádní přihrávka, opět to jde všechno přes Davise. Ale Frimpong zatím statečně proti tomu skvělému krajnímu obránci bojuje. Diaby to tam zkusí teďka protáhnout. Ty vole. Gravenberg ho přesprintoval. Hložek zkusí najít Chika. Nepodaří se. To byla dobrá práce Palaciose, ale smůla nakonec. Blíží se konec poločasu, zatím dobrý výsledek. Bochum Frankfurt nás nezajímá, já bych potřeboval vidět spíše... Lipsko Hoffenheim. Dobře. Bohužel já jsem přihrával Hložkovi, ono to šlo na Šika. Ten se tam snažil nějak ve skluzu to ještě trefit, ale moc to nevyšlo. A tady Andrišův střelecký pokus. A ještě Palacios to možná zkusí, ale tohle bylo slaboučké. 0-0 po poločase. Zatím je to takové všelijaké. Šance na obou stranách. Bayern lepším týmem a Hoffenheim vede. Hoffenheim he vede a Dortmund vede. Takže za současné situace je Dortmund mistrem. Takže ti nám budou taky na dálku fandit. Protože ztrácejí na Bayern jeden bod. V případě remízy s námi by tady o to první místo Bayern přišel. Andriš Vega musel dozadu, tam by to neudržel. A Rám to nestihne stopnout, stihl. Přepolajně. Vegovi chviličku trvalo po tom přestupu, než se trošku sehrál, rozehrál, ale v tom závěru sezóny se mi jeho výkony zdají skvělé. Pozor. Teď pozor, zpátky všichni. Dobrá teč. Dobře. A pojďme. Potřebuju tam ale spoluhráče. Rám tam osamocený vbíhá do té šestnáctky. Potom se tam zjevil, myslím, Hložek, ale nic z toho asi nebude. Dobře, Palacios. Ještě pod sebe, ještě předej. Andriš! S tímhle na Neuera nevyzrajem. To musí být smrtonosnější střely, abychom ho překonali. No ale náš Lomp neměl moc práce. Oni sice se brutálně těžko brání a drží si míč, ale zatím naše obrana makala skvěle. Abych to nezakřikl. A Lomp chytá. Tak, super. Ty vole! Ty vole! Faul! Diaby. Šik. Dobře. Je tam Vega. Musíme dozadu. Ale ne. Ani náhodou. Ramos končí, nahradí ho Leroy Sané. Vždycky, když jsou ty situace sporné, tak to nikdy v replayi neukážou, ať už jde o fauly nebo offsidy. A když je to o kilometr, tak to vždycky ukazujou hodinu.
Pěkný ťukec tady. Vega dobře přerušil jejich akci, ale stejně mají out, takže... se nic neděje. Tady se ale něco děje. Kimmich neprojde přes Rojma. Dobrá práce. A tady Vega může vyrazit. Má tam teďka prostor. Potřebuje tam podporu. A zase si bohužel ten útočník špatně zbíhá. Schovává se tam za ty obránce. Hložek se tam k tomu málem dostal. Dobrý čistý zákrok. Omič krásně zepředu. Nabral ho i o nohy potom, ale trefil míč určitě. Tady to šlo vidět pěkně blbě. Respektive nešlo vidět skoro vůbec a... tady to zavánilo gólem. Ne. Nedaří se po křídle, nedaří se středem. Palacios. No ale tak jste tam tři, pomožte si. Oh shit. Teď mi nech... Foul. Co? Tak rohový kop, no. Tak stejně to je nakonec pro ně. Oh shit. Dobrý. Vyhnali jsme z toho nejhoršího ven. Bacha ale na ty jejich klíčky. Ty vole! Střídáme, střídáme. Čerství hráči na posledních pár minut. Nakajima, Porenz, Kaiser, Chaplin. Tohle je masakr, tu jejich kombinaci bránit. Ale mohl by z toho být protiútok. Kaiser čerství. To bylo jak magnet, ten míč šel k obránci. Ty vole, ten obránce, ten golman to neudělal moc chytře, ale neměli jsme tam nikoho. Střed, střed. Tak tohle by lomb neměl. Střídá ještě i Bayern. Poslední minutky zápasu. Já myslím, že i remíza by proti ním byla dobrá. Dobře. Zase špatná přihrávka do běhu a je to konec utkání a je to konec sezóny. Já myslím, že super, bodík s Bayernem. A tady vidíte mega zklamání. Protože pokud se nestal nějaký zázrak, tak Dortmund pravděpodobně získal mistrovský titul. A my jsme jim k tomu remízou s Bayernem hodně pomohli. Tak ne? Bayern... to nakonec získal. Co se tam kde stalo? Nemůžu... Je květen? Počkat, to je start sezóny. Tohle jsou ty poslední zápasy. Takže to je asi ono. Ano, tady je Bayern Leverkusen 0-0. To je ten náš zápas. Takže tohle je ten zápas Dortmundu. A Dortmund s Augsburgem nakonec remizoval 1-1. Takže jim naše remíza s Bayernem nestačila a obod prohrávají titul, takže Bayern může být spokojen. A my jsme třetí! My jsme třetí, protože Hoffenheim porazil Lipsko. Yes! Tak to je paráda. V konečném důsledku asi možná o nic moc nejde. Mám pocit, že i to čtvrté místo je Liga mistrů, ale každopádně je to o příčku výše. Třetí místo je paráda. Zvlášť za takovými giganty, jako jsou Bayern a Dortmund. Takže já myslím, že super sezona, můžeme být spokojeni, samozřejmě člověk chce vždycky více, ale já myslím, že se máme na co těšit do příští sezóny.
34 zápasů, 22 výher, 6 remíz, 6 proher, 65 střelených gólů, 40 obdržených gólů, 72 bodů na našem kontě. Mistrem tedy Bayern Mnichov, pouze o bod ale. A celkově to bylo celkem vyrovnané až do toho čtvrtého místa. No a potom ještě Gladbach, Frankfurt, Hoffenheim a zbytek, no a konečná pro Hertu Berlin, Bochum a pravděpodobně i Kolín. A uvidíme, kdo z druhé Bundesligy, a spojil jsem to dohromady, z druhé německé se dostane nahoru. Ramos tady získal zlatou kopačku pro nejlepšího střelce, 26 gólů, Werner druhý, třetí, Götze 17 gólů, Schick sedmá příčka a Diaby 15 gólů, 12. místo. Co se asistencí týče, Mané a Brandt 11, ale Mané o zápas méně. No a z našeho týmu tu nikdo není. Vůbec nikdo, pokud jsem se nedíval špatně. Čistá konta, Hradecký 12, o jedno méně než Neuer. Ha! Ten poslední zápas vlastně 0-0, takže my jsme Neuerovi k tomuto dopomohli. A potom Kobel, Baumann a Guláči. Zajímavé finále německého poháru, Hoffenheim-Freiburg. A nakonec to byl Freiburg, který vítězí německý pohár, tak to je paráda pro ně. 1-0. No a co konferenční liga, dámy a pánové, Slavia se dostala do semifinále, ale bohužel nepostoupila, Nice ji vyřadilo a nakonec tu trofej získává právě Nice, 5-4 přestřelka proti Villarrealu, gratulace do Francie. V evropské lize ve finále Manchester a Arsenal, takže anglické finále, a Manchester United 3-0 a evropská liga patří jim. No a v lize mistrů PSG končí v semifinále, Chelsea nás pomstila a vyřadila je. Real postoupil natěsno přes Sevillu a Real si jednoduše poradil s Chelsea 3-0 a získávají ligu mistrů. Tady na závěr naše mužstvo a nejvíce odehraných zápasů Hradecký a ten stále vážně zraněn. Potom Tah, Frimpong, Palacios, Hložek, Diaby, Schick a postupně další hráči, góly. Patrik Schick 24 gólů z 33 zápasů, to je nádherná bilance, k tomu 7 asistencí. A na druhém místě Diaby, 16 branek, 5 asistencí, také paráda. No a skvěle zapracoval i v první sezóně v Leverkusenu v Německu, Hložek 9 gólů, 5 asistencí z pozice ofenzivního záložníka, kde nastupoval k většině zápasů, takže dobrá práce od něj. A Palacios, ale jako víceméně defenzivní záložník, 8 gólů, 5 asistencí, ten byl také skvělý v téhle sezóně. No a mladý Kaiser, náš junior, 7 gólů, 4 asistence a hnedka se zapsal pěkně. Azmoun 5 gólů, 2 asistence a tady pár dalších hráčů přispělo pár góly. Co se asistencí týče, tak tam to bylo rozprostřené mezi celý tým, přesto Schick tedy i tady prvenství a je to 7 asistencí, potom Palacios, Hložek, Diaby a Bellerabi po 5 asistencích. Zde také můžeme vidět, kdo jak se posunul a vylepšil v průběhu celé té sezóny. Grill na hostování pouze o bodík, Hradecký nic, Raum o 2 body, Čech na hostování pouze o 2 body, to je bída, Hinkapi o 4 body nahoru, Eptapsoba také, Tah plus 2, Sadik Fofana na hostování plus 3, Kosonu plus 4, Frimpong plus 4, stejně tak v Osumencách, Eze na hostování plus 3, pěkné dresy docela, Alex Král plus 3, Arangis minus 3, bohužel Palacios plus 4, Andriš plus 1, Paulinho plus 4, Serdemir plus 4, tam jsem čekal trošku více, na Kajima plus 1, Hložek plus 4, pěkně už má 81, Bellerabi nám stárne a klesá o 3, Diaby plus 4, skoro atakuje 90, Podence plus 1, Vega plus 2, 80, Conor Chaplin plus 1, 68, plus 4, Kaiser skoro 70, Azmoun plus 1, Schick plus 2 a tady ještě Iker Bravo pouze o 2 body nahoru na hostování v Reálu, kde ale bohužel podle mě moc nehrál, takže bída. Naším nejdražším hráčem je Diaby před Schickem a Tapsovou a Frimpongem. Hodně našich obránců má vysokou cenu a co se platu týče, nejvíce u nás vydělává také Schick, potom Podence, Diaby a Raum například. Co se kontraktu týče, tak dost hráčům bude příští sezónu končit kontrakt, takže tam budeme muset prodlužovat, ale není to tak strašné. 168 milionů máme na kontě a
Uvidíme, jak na tom budeme s rozpočtem pro příští sezónu. Každopádně, dámy a pánové, tohle je tedy finish první sezóny. Já myslím, že dopadla celkem úspěšně. A máme na čem pracovat ještě, ale máme aspoň nějaké základy, na kterých můžeme stavět. A doufejme, že příští sezóna bude ještě úspěšnější. Já vám všem děkuji za pozornost, děkuji vám za lajky, za komentáře, za tipy na hráče. Jsem rád, že vás, doufejme, tahle sezóna bavila, že vás tahle série bude bavit i dále. Velice rychle vletíme na další sezónu, takže se nám opět rozjedou přestupové vody v přestupáku letním. Příprava nás čeká a uvidíme, jak nám to půjde v příští sezóně. Teď už mlčím, loučím se, díky všem za podporu, za lajky, za komentáře, vítám nové odběratele a děkuji ze srdce všem členům kanálu. Mějte se krásně a příště zase na viděnou. Naslyšenou.